My se nyní nacházíme v kanceláři SKV Praha s paní Janou Kostěvou a s paní Míšou Krunclovou. Co mi povíte o sportu, orient trailingu a o vás samotné? No, to je nedlouho, ale... Tak já působím ve sportovním klubu Vozíčkářů Praha a ten sportovní klub má pod sebou 7 oddílů a jeden z nich se věnuje orientačním závodům. Já jsem vedoucí toho oddílu mimo jiné, ale jinak taky závodím. Jsem členem i české reprezentace v trail orienteeringu a trail orienteering je vlastně jedna disciplína, jedna z těch hlavních disciplín, která se v orientačních závodech dělá, protože je vlastně jakoby jediná mezinárodně uznávaná, kterou můžeme realizovat někde v zahraničí na mistrovstvích světa, na mistrovstvích Evropy. Jaké jsou vaše největší úspěchy za rok 2018 a vaše osobně největší úspěchy? Tak obecně asi všichni považují za větší úspěch naše druhé místo ve štafetě, v paraštafetě na mistrovství světa loni. Ale musím říct, že já osobně si asi víc vážím, my jsme v tom samém roce vyhráli paraštafetu na mistrovství Evropy taky a současně jsem v tom roce byla i na mistrovství Evropy individuálně druhá. A proč si toho vážím tak nějak víc je, že vlastně na mistrovství Evropy každý ten stát, který se účastní, má možnost nominovat víc závodníků. Na mistrovství světa jsou to 3 lidi do parakategorie, na mistrovství Evropy je to 6 lidí. A samozřejmě ty státy, zejména severské, které mají prostě těch závodníků, kvalitních závodníků mnohem víc, tak tam samozřejmě nominují ty dobré a uspět mezi nima je pro mě osobně mnohem větší výzva, než prostě na mistrovství světa, kde těch lidí je samozřejmě trošku míň. Takže asi z toho titulu. Co je vaším cílem ve sportu? Já bych si hrozně ráda zopakovala ještě znova hymnu, takže vyhrát zase něco. Nyní dotaz na paní předsedkyni. Kolik těch sportů SKV Praha provozuje? Tak jak už tady řekla Jana Kostěvá, tak máme 7 sportovních oddílů, ale vlastně pod to se vejde ještě daleko víc sportů, protože máme třeba outdoorový oddíl a pod něj se vejde kromě hlavní cyklistiky i vodácký akce a podobný. Můžete mě jako laikovi popsat trail orienteering? Tak trail orienteering je disciplína orientační, která je zaměřená především na čtení terénu, čtení mapy, a vynechává do určitý míry fyzickou složku. To je ten velký rozdíl proti standardnímu orientáku, ať už je to orienták klasický, nebo třeba na horských kolech, nebo na lyžích. A my vlastně, jakoby základní podmínka je zůstávat na cestách, my nesmíme do terénu. A druhý velký rozdíl, který je oproti klasickému orientáku, my tu kontrolu, kterou máme, tak vlastně v terénu nevidíme jenom jeden lampion, ale vidíme jich tam víc. A naším úkolem je podle středu kolečka na mapě, my hledáme střed kolečka na mapě, to je ten úkol, který máme, tak si vlastně namapovat to, co v té mapě máme, najít si to v tom terénu a zjistit si vlastně, který z těch lampionů odpovídá středu toho kolečka. Případně žádný taky. To je mi v tom trošku chytáček. Já se zeptám, kolik má SKV Praha členů? SKV Praha má 130 členů z celé České republiky. Přestože máme v názvu Praha, tak máme působnost po celé České republice. Kolik závodů přes rok absolvujete? Tak když to vemu souhrně pro za všech 7 oddílů, tak je jich opravdu hodně a myslím, že teď nejsem schopná říct celé číslo. Ale téměř každý víkend se odehrává nějaký zápas, ať už je to v orientačním závodě nebo ve stolním tenise, anebo naopak naši florbalisti hrají taky velmi často zápasy.